Fajné. Jdeme hrát. Máš, máš sebe mapu? Mapu? No. Mám, no. Takže musíme kouknout, kde se sejdeme. Já jsem na čertově hradě. Já vím, kde seš. Ale ty nevíš, kde jsem já. No, to vím taky, jo. Mi řekni, kde seš ty. Ne. Ale zaběhnu to někam zase. Ve starým se boře nějaký auto. Pokud máš mapu, tak to tam vidíš. Mám mapu. Taky na starým se boře bod. Red UAZ, missing. Tři kola a skrapne to. Počkej, to jako vidět jiné mapy, jo. No. Dva si to jak dva. Na mapě, normálně dáš M-ko. Až... To za nikdy ale nebylo vidět, nebo jo. Bo to tam vidíš vždycky, jo. Ale to je na tom těžko pomnejt auto. Ale ne, to tam má někdo bot tvoje vyznačený. Jo, takhle jako. A dělej, kde seš tiny, než mě sežerou zombici, jo. Já hledám ten bot. A jo, tam je. Tak. Já jsem, když jdeš úplně napravo, tak jak je tam ten slovniční? Slovniční? No, no vím. To je kousek od elektra. Ty jsi kousek od elektra? No tak ten slovniční, ten jakoby nahoru, když jdeš. No já vím, no. Tak no, tam seš? No tam jsem, no. Vlastně nahoře. Ty jsi tam kurva dostal? No normálně jsem běžel podat pobřeží od toho hradu. Na tu přistávací plochu ta úplně vpravo nahoře a pak dolů pod posilnici. A už tam běžel, když já jsem na druhé straně, jo. Tak se sedeme u toho auta. Počkej, já to mám taky trošku z ruky, jo. Jo, počkej, to by šlo. Nebo na tom bodě, jo, ve starém soboře. Pro začátek, když tak ti pak půjdu naproti. Jo, jo, to by šlo. Fajn. Já se jdu podívat jim. Ještě tady máme zombíky. Jmenuju se Crazy. Když já bych si měl vypnout hudbu, to je hrozně, aby to začne někdo střílet. Je to herní nastavení? Zvuk? Rádio? Vada? Dobře, se jdeme na zombíky. Oni si mě všimnou, když se tady plazím. Kuby byl zab. Ne, mám se přeci svoji M16. Nebo na druhou stranu bych byl rád, kdybych šel kouknout, aspoň bych se zbavil ty posraný snipery. To tyhle zabírá tyhle asi 20 místa dohromady. Tady pád se zásob. Míře za mě hrozný spamer. Už nám naházel asi 25 knížek. 15 našich hlav, vole. A tohle baráku nám to udělá stavby, kde. No a co důle nám pořád bude ten spamer, jak to jim vole, nejmu z nej spamerá. Já jen doufám, že doběhnu kamu na zrazo na půl. No tak pítím mám dvě flašky. A žrádlo, když tak mě to urovím. Nejvíc opečená kuřecí nožka. Jsem mu přes chvíli zažrat. Ze slepice. Ej, jdeme. Hopla. No něco mi to připomínalo. Aha, teďka tady bude asi trošku návaz zombíku. Stoupni si nahoru, stoupni si nahoru. Neře, když máš mikrák úplně udržet, to máš veď furt víc, jak já. Ej, čím záda? Ty ve neře, kurva. Debile, ve sluně, jsi tam Minecraftu, ale jdi se smát zůkal, vyrač. Kde jste chlapci? Už tam vás čekám. Loma. Ne, vyjdeš se ani na schodu. Já jako doma si to nevím, ta hradní věž je úplně prázdná, to nic není. Jenom nějaký náboje. Dole byl makarov. No, jako to nějaký pořád? Nebo co to bylo? Možná. Ne, nebyl.
Jo, my bychom byla dobrá jednotka, se koudelka sniper. Já mám těžký kulomet, že bys měl samopal. To je vlastně útočná puška. Dobrá. Takže ty bys byl vlastně ten, který naběhne držovku. Aha, ten co naběhne, to je chodní. Jo, to je takový to, jak si vlastně prodáš třeba, nevím, barák a máš rychle prachy. Jo, prodáš školu a máš rychle prachy. Jo, říkal, jak bych ho pokusoval, co budeš, když budeš barák, máš rychle prachy, jak to dělám? Jo, dřeba, jako koupím armu za 200, pak nebude ve slevě, prodám to za 600, mám rychle prachy. Jsem tady u mě někdo, nějaký první vesnici pobyl. Já jsem ještě nevyšel z hradu. Koukal ses na, nějaký loot tam nahoru? Tady je mapa, to mám. No jsem v té věži, ale tady je velký hovno. Mapa a náboje do 19.11, myslím. Nebo co to bylo? To já doufám, že se na tu zdravku nebude tvá hlásit nikdo chytrý. No to bude, tvá mrtvola? Určitě tam je mrtvý bora. Já slyším ty mouchy, ale nevím. Možná z toho zombíka, co jsem zabil nahoře, ale... Zombíko tam. Je tam někdo? Zombíci, jo. To už je dostatečný důvod. Ale vybuchl je vrtulník. Fajn, pojďte chlapci. Můžu odebrat tu vodu? Já doufám fakt, že koudím se, že ty dvě kilo. Už jsme byli jednotka, jak jsme nějaká. To by vás nikdo jen tak nesundal. Že by to chtělo tři hejkaly sehnat, nebo aspoň to armádní oblek, který aspoň trošku maskuje. Pití. Máš asi pití? Ano. Nebo kry. Dva ty skurvé zombíky se zastřelil. Tu už se u mě stalo. Winchesterovka. Mám 300 nábojů. Já mám tady za mě rozběhne, nebo nerozběhne, že mě někdo usvědčí z těch hráčů. Jdeme si za rána spavnou, ale... Dobře. Já jsem vám zapomněl, co říct, to jako historika dopadl zapomněl. Jak jsem byl nemocný. No. Tak já byl na tom serveru, kde bylo hodně těch vrtulníků, já jsem jeden lootoval. A prostě jsem lootoval, ne? No když lootuješ, tak jako bys sedíš a máš tu zbraň skloněnou. Cože máš tu zbraň? No, že jako je nemíříš dopředu a máš dolů. No. Jakoby sedneš, ne? Máš ví, jak když dáš se ten, no. A... Najednou kolem mě začal procházet borec s hejkalem, ne? A prostě běhal jakože kolem toho vrtulníku. A jsem mě viděl, já nevím. Já jsem se hrozně lekal, ne? Tak jsem na něho zamířil a jako on tam na něco čuměl. Začal dvakrát střelit, jako jestli ty bude hrát, nebo to je hacker, vůbec jsem nedočil, co se hrát. Ty najednou bude začal utíkat, já jsem z panikařil a začal jsem úplně střílet o ně. A on mi zabíjel za vrtulníka, jak jsem viděl, jak dostal kulku do hlavy. To jsem rozmátl a měl hejkala, ne? Já jsem k němu přišel, on ještě nebyl mrtvý. Tak když to říkal si, ty vole. Našel jsem takovou tu snipu, takovou tu s hejkalem. Jo. A tu si vezmu mít to tady tým. Bude mít tady tu? No ale tak tomu je lábu asi. Jinak bych to nebral. Ježíš, to říkal Zuka Lvina. No to je jedno, já jsem to borca zabil, ne? A že ho vyrutuju, veď úplně to byl hejkal, prostě jaká M4. Sice jsem měl tady to, ale tak jako, to bych se koukal. No, ty vole. A co? Tak jakože ono bylo jenom otevřít baťuch a ne vybavení, protože on ještě žil furt, ne? Já jako trefil do hlavy. To toho asi hodil jenom do koumatu.
tak ty vole, tak jsem se nasrál, začal úplně jsem opravdu střílat na sráčku. Ty vole, to mě posadí, tady je druhá snajpa. Úplně ta stejná. Ty vole. U jednoho vrtulníku dvě stejný snajpy. No to je jedno, ne. Už jsem mu úplně prostřel, víc, úplně zlamaný nohy, úplně bylo to, že jak zahřu, jako že rubli ty kosti, jak to ostřel do těch nohy. No jasně. No a najednou chcípnu, tak jakože já jsem nedal vybavení, ale otevřít. Já jsem otevřel a ten baťoch měl prázdný. Tak jsem ho zavřel a najednou ta mrtvá zmizela. To mě nasralo jak svině. A já moc jsem to jako nechápal. Ne? Nasralo to. Musím říct, že kotrmelce jsou dobrý způsob, jak se udechat. To... No ani ne. Já ne, to nebylo myslím, že to bylo normální masko karma, když jsem nějak třikrát za sebou skočil. Ještě než byli kotrmelci, tak si ten zaměřil a měl přece pár rozšířené. No měl, no. Až na to, že teďka tady nemáme žádné zaměřováky. Jo, to někdy v jejich serverech také. To vyhoda mít takovým snipu. Co? To byl lak? Lak? No, že je laguješ nějaké věci. Mám tady ten návod. Tak. Nenám kompas. To můžu říct jenom podle mapy. No, nechat tebe. Já jen kompas, že dával mě jmenovat. Aha, nezum. A jo vlastně. Jsem tě ho dal za šťastnou cestu. Já jsem běžel přeci pro toho bráku zachránit. No jo, no. Stará pole. Je, rybník. Nic se bude hodit. Mám tři brázní flašky. Čtyři. Tady starý osoboda. Ne, blázníš. Říkám, že Derika je prasa. Já jdu stále neštěl něco. Ty musíš zjistit, kde jsem. Nevím, kde jsem, to je prdě. No, to vidím, že budu muset se za chvilku vypnout, protože dostanu asi hlad a žízení. A to hrozně na hůl. No mám jedno, už jsem našel, no. Zase plechovky. To je hrozně naovno, že ten skript 20 to byl. Jo. Má nějaký zabudovaný věc. Zase těším, až vydají novou verzi. A že jsem nenašel tu mačetu. Bych chtěl najít a vyzkoušet to. Co dělali? Kouká se na to, co přidali do 1.76? Jo. Ty vole. Ty vole. Kámo, něco jsem našel. Pandořina skřínka? Ne. Nějaký vozidlo, ale to je zaparkovaný nějaký na klíkáři. Jako ber? Počkej, já jsem si koukal, že to třeba někdo není, ty vole. To je taky kemplý to tam, já se budu. Tak pro ně kouknu daleko hledat. Ty vole, dva traktory v sobě bugly. Traktory? Jo, dva v sobě. To je jedno, ale já aspoň se tam dostanu rychleji k sobě. Prostě uprostřed pole jsou dva traktory hozený, jakoby vedle sebe hned. A ono to vypadalo, když je nějaký dlouhý auto, že ho nějak jsou k sobě. Nevím, že? Dva ne, doufám, že jsem nedal, no, že nevím. Teďka to bude jak v tom After DayZ. No, no. Ty víš, co nastartuje. Takej sniper z druhé strany. On se taky úplně kopce těma tady to drsný. To je prostě jenom kopce, málo stromů a tady jakože údolí v západě mi taková vesnička. Kdybych se mohl koukal, co to je za vesnice, bych věděl, kde je to sám. Já furt dávám Včko místo Včka. Jako V, jako valeko. Thank you.
when you made me moan. When you caused me to leave, child, my happy home. But someday, baby, you ain't worried my life anymore. Taky už vidím tu velkou plechovou stodolu. Dobře, tak se sejdeme uvnitř tý stodoly. Já už jsem u ní skoro, takže mě už tak nestřílej, vrátím.
Já pro jak ním běžím a jsem skrčený. Takže bacha, to jsem kudu. Jo, tam hoří ta vizima. A tak to hoří jenom část, ne? Nebo celá? Co? To je záživný. Polda zombie. Ty stany padají, že tam nikdo není. Když na 50. Pardon. Už jsi viděl tu helikoptéru? Tam vzadu jo. Ty jsem byl. Jo. Jsou tam jenom tři brokovnice. Kde seš? Ty boudě plechový. Teďka jsem nahoře, viď? Jo, vidíš mě? Jo. A ty se nám jako koukáš odkud tě zvolá. To lesíkou. Jo. Ty jsem kurva nějak kemplý, ne? No teďka tě nevidím. Počkej. Teď? Teď? Teď jo. Jenom ohýnek. Tamhle seš. Čujem daleko hledem, aby jsi věděl. No. Co? Ježiši, to je debil. Potřebuješ něco? Kurva, to jsem tam... Do prdele.